Vítejte ve Vršovicích. Hledáte útulné a dostupné bydlení nebo zajímavou investici? Tak možná právě pro vás tu dnes mám moc hezkou garzonku přímo tady v Bělocerkevské ulici. Po vstupu do bytu se dostaneme do předsíňky a dále pokračujeme do pokoje, který je velmi dobře řešen. Vejde se sem manželská postel, pohovka i malá kuchyň s pračkou. Koupelně sprchový kout, WC a umyvadlo. Celý byt je po rekonstrukci, bez dalších investic a aktuálně je pronajat, čili je možnost koupy s jistým příjmem. V okolí je veškerá občanská vybavenost. Za zmínku stojí nákupní centrum Eden, Synovo Stadium nebo základní škola hned vedle domu. Asi 100 metrů od bytu je Tesco Express se skvělou otevírací dobou, kde nakoupíte vše, co potřebujete. Přes ulici je krásný parčík, kde si můžete třeba zacvičit. Takže krátké shrnutí. Krásný byt, který kdykoliv pronajmete. A pokud zde budete bydlet, tak jistě oceníte skvělou dostupnost do centra a veškerou občanskou vybavenost, která je do 5 minut pěšky. Pokud vás tato nabídka zaujala, tak mi zavolejte a domluvíme spolu prohlídku. A mějte se moc hezky. Naschledanou.